tenkrát vyhodili Anthrax, Slayer a takovýhle party a my jsme tenkrát, jak se to utvářelo, ten styl té kapely, tak jsme hledali samozřejmě. Měnili se kytaristi, že Ota tam ještě nebyl, v začátku byli jsme jenom ve čtyřech de facto, pak jsme teda říkali, že bych chtěl ještě někoho pátýho, Budweis, já, Tomáš a Milan Špalek, že jo, v tom 88. A pak jsme říkali, tak vememe někoho, kdo by mohl jakoby to rozšířit ty obzory a líbil se nám třeba kytarista Jirka Bušek, tenkrát z Rumburka a on byl takový rychlo rukej a tak jsem říkal, tak můžeme zkusit něco stylu prostě těch Slayer nebo těch Anthrax. Dabat,